Firma Spider, jako kromě těch nádherných zavíráků, který dělá, tak vždycky jako doplněk měla aspoň jeden, dva kuchyňáky v nabídce. To byla taková doba, kdy byla stagnace, a není to tak dlouho, co se v jejich nabídce objevil tenhle ten překrásný kuchyňák. Objevil se ve obou verzích, jak s rovným, tak se zubatým ostřím. Je to elegance sama. Čepel z VG10. Neodpustili si ani to svoje očko, což je v pořádku. Hned poznáte pavouček očko. Je to Spiderko. Ergonomie je skvělá. Pěkně na prkínko. Tenkej. Myslím si, že tak přiměřeně dlouhej. Je to určitě i na větší chleba, na ukrojení. Je to takový univerzál. Do kuchyně na krájení masa bez kostí, zeleniny. Moc se mi líbí. Moje paní ho taky pochválila. Nejdřív vzhledem tomu, že má takovou úpravu elegantní, tak říkala, že by se ho skoro bála použít v kuchyni, ale ujistil jsem ji, že ta ocel je skvělá. Říkala, že by si asi rychle zvykla.